Někde ve Spojených státech je malý národní park s cyklistickou trasou. Tahle trasa není ničím zvláštní. Je asi 12 mil dlouhá a vede kolem jezera. Většina cesty vede přes les a místní ji považují za krásné místo, kde si můžete oddechnout. Spousta těch, co tam běhají nebo jezdí na kole, nevidí nic neobvyklého, ale někteří samotářští cyklisté se setkají s běžcem. Mark opřel kolo na kraj cesty. Stoupil si vedle a napil se vody. Konečně si mohl užít volný den, místo toho, aby zůstával doma a platil účty nebo sekal zahradu a spravoval střechu. A byl v parku, v dokonalou dobu. Byl tam prakticky sám až na pár rodin na pikniku a dvou rybářů. Otřel si pusu rukou, zastrčil lahev a chystal se odjet, když k němu někdo přiběhl zezadu. Hezký den, co? Řekl mladý muž. Byl vysoký a hubený. Měl na sobě šedou mikinu s kapucou a černé tepláky. Jeho obličej byl zakrytý šálou a slunečními brýlemi. Jelikož ještě nepřišlo jaro, Mark na tom neviděl nic zvláštního. Jo, je to dokonalý. Mladý muž přikývnul. Když stál, tak se ošíval, jako kdyby se nikdy nechtěl zastavit. Dáme si závod? Závod? To bude nefér. Možná, ale život je taky. Mark se musel zasmát. Dobře, a kam? Mladý muž se zamyslel. Hned za 10. míli, ke starému krytu před bouřkou. Klidně, ale to je dost daleko. Jste si jistý, že to zvládnete? Dokonce vám dám náskok 10 sekund. Vyražte, kdykoliv jste připravený. I když to Markovi připadalo podezřelé, nevnímal to. Byl sice trochu divný, ale vypadal mile. Mark šlápl na pedál a odjel. Nejel moc rychle a s dobrým důvodem. 10-sekundový náskok ho nechal nabrat rychlost a nechal jakéhokoliv běžce v prachu. Budeš se muset víc snažit. Mark se podíval doleva a uviděl mladého muže, jak s ním dokonale drží krok a pohybuje se jen lehkým během. Těch 10 sekund nic neudělalo. Jak to udělal? Mark okamžitě zrychlil. Kolo vystřelilo na cestě. Mark měl sklopenou hlavu a řezal se vzduchem s aerodynamickou precizností. Vítr bičoval kolem něj, plnil jeho plíce studeným vzduchem. Stromy se rozmazávaly do zelené a hnědé. Tlačil se dopředu, rychlej a rychlej, rychlej, rychlej. Není možné, aby byl běžec někde blízko něj. Podíval se do strany. Mark v jeho nelibosti viděl, že muž tam pořád byl. Dokonale ho stíhal. Ale teď neběžel po cestě, běžel přímo lesem, vyhýbal se překážkám s hladností jelena. Vlastně se nedal říct, že by vůbec běžel. On letěl. Jeho nohy se sotva dotkly země, když se odrazil dopředu. Jeho šála za ním vlála jako ocas. Jak běžel. Mark si mohl představit, že se směje. Markovo překvapení bylo utlumeno vírem pocitu z rychlosti, které dosáhl. Neslyšel nic víc než vítr v uších. Necítil nic než chladný vzduch v puse a nose. Neviděl nic víc než pruh šedi v zeleném moři. Nedotýkal se ničeho jiného než hřídítek. Potom se kryt objevil na straně cesty. Cíl. Mark se podíval do lesa. Po muži nebyla ani stopa. Musel ho nechat za sebou. Podíval se zpátky ke krytu. Zalapal po dechu a prud se zabrzdil. Se smykem vypálil do země dvě gumové čáry. A před ním stál ten muž. Dobrá snaha, řekl. Ani trochu nezadýchaný. Mark na druhou stranu
nemohl odpovědět, protože se dusil. Skoro jsem si myslel, že jsi ztracený případ od začátku, ale dotáhnul jsi to do konce. Nejlepší závod v poslední době. Jak jsi to udělal? Mark funěl. Vážně nevím, o čem mluvíš, ale tady je tvoje cena. Jaká cena? Cena útěchy samozřejmě. Muž zněl skoro uraženě. Nemůžu takovou snahu nechat neodměněnou. O tolik lepší než ostatní. Markův zrak se začal měnit. Les se stal tmavějším, neskutečným. Muž vypadal větší a záhadnější. Stíny a tvary, které tam neměly být, se začaly objevovat v lese. Těla, tucty, těla napíchnutá na kůlech, těla s hlavami rozdrcenými kameny, těla roztrhlá nějakou silou, těla visící za vlastní střeva na větvích. Helmy byly položené na plotě z ostrých klacků. Byly tam, nebyly, měnily se mezi skutečným, představeným a zapomenutým. Tady je tvá cena, slovo od chytrého, řekl muž hlasem, který žádný člověk neměl. Ten, který do toho nedá všechno, nedostane nic jiného než svůj hrob. Běžec vešel do krytu a byl pryč.